Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na to, co je tady nahoře vlastně na týden z té 21. v páté generaci. Jedná se o parádní kolimátor s názvem HS507 Comp a vychází nám z modelu HS507X2. Zepředu, když se na ně podíváte, tak je to opravdu taková brutálně velká televize, jelikož je svými rozměry relativně dost velký. Jeho velkou výhodou je to, že ho můžete dát jak na pistoli, především asi ve full size verzi, takže žádný kompakt, nic takovýho, tak samozřejmě ho můžete předělat například na brokovnici, můžete ho předělat na nějaký ARko, na nějaký PCCčko a podobné věci. Takže víceméně velká modularita tohoto z toho kolimátoru spočívá jak v jeho velkých rozměrech, především toho zorného pole, toho skla jako takového, tak i ve faktu, že si můžete přepínat mezi několika různými obrazci. A to sice máme tady vlastně 2MOA tečku, klasickou pěknou malou tečku, například pro nějaký ARko, střelbu na další vzdálenost a tak dál. Zároveň tady máme 8MOA kruh, což je super, jelikož pomocí něho můžete vlastně udělat to, že si rychle chytnete to, kam to vlastně míří, což je taky paráda. Následně tam máme 20MOA kruh a 32MOA kruh. A vy si to vlastně můžete kombinovat mezi sebou. Takže já můžu mít 32MOA kruh a uvnitř můžu mít 8MOA kruh nebo 2MOA tečku. Zároveň můžu mít 20MOA kruh a uvnitř můžu mít buď to 8MOA kruh nebo 2MOA tečku. Takže opravdu ta variabilita těch různých obrazců je tam vysoká. A já pomocí toho si můžu vlastně volit, na co to zrovna používám. Takže v okamžiku, kdy to mám na pistoli, bude se mi hodit třeba 8MOA kruh anebo 32MOA kruh, tak abych byl schopný to rychle nahodit a rychle chytit. V okamžiku, kdy to mám na ARku, můžu mít třeba 32MOA kruh a 2MOA tečku na ty kratší vzdálenosti, abych to opravdu jenom nahodil, vidím kruh, střílím, anebo na tu další vzdálenost si chytám vlastně už tu tečku, to je taky zároveň dobrý, anebo se to můžu nakombinovat tak, jak budu podle sebe chtít. Zároveň výhodou je relativně nízká hmotnost, 42 gramů a materiál, z kterého to je vyrobený, což je 7076 T5 hliník. Tenhle materiál je pochopitelně velice odolný, zároveň lehký a proto se hodí na podobný kolimátor. Když se potom podíváte vlastně na to sklo, na tu obrazovku, jak moc je chráněná, tak tady máme krásný tlustý rámeček z toho hliníku, takže s tím někde řízneme, aby se s tím jen tak něco nestalo. Když si budeme chtít jít takhle pěkně ze strany a podívat se na ty ovládací prvky, mám tam standardně plus, kterým vlastně zvyšuju jas, minus, kterým snižuju jas, a když podržím minus na délku 6 vteřin, tak se mi přepínají různě ty obrazce mezi sebou. Kolimátor má ještě jednu velkou výhodu a to je vlastně takzvaný shake, to znamená, že v okamžiku, kdy ten kolimátor leží, tak se po nějaký době sám vypne, takže mi nepoběží ta baterka, nebude se mi vlastně vybíjet. Ale v okamžiku, kdy ho zvednu, začal s tím nějakým způsobem fungovat, tak se zase zapne tam, kde jsme ho vlastně nechali. Takže v tuto chvíli já to můžu nosit třeba v pouzdře, tam samozřejmě, jelikož s tím chodím, bude furt fungovat. A když to vytáhnu a odložím to někde na stůl, po chvíli se mi vypne a já se nemusím bát, že by ta baterie dostávala vlastně na zadek a zároveň mi tak rychle se vypotřebovala a já bych to musel měnit. Mění baterie je takhle z téhle strany, tady máme vlastně takový ty sáně, který vytáhneme ven, vrátíme je zpátky s novou baterkou, zároveň nahoře máme rectifikaci výškovou a ze strany máme potom rectifikaci stranovou. Co se mi líbí, tak tenhle ten kolimátor víceméně, když to budu chtít nainstalovat na tu 21, kde mi opravdu sedí tou velikostí a tím, jak to vlastně celý vypadá, tak já úplně bez problému můžu na to využít destičku, kterou tý 21 už dostanu. Což je super, nemusím nikdy řešit žádný mezikus, všechno mi to hezky do sebe zapadne. V okamžiku, kdy to samozřejmě chci potom dávat na nějaký jiný MOS systémy, už potřebuju zpravidla redukční destičky, a nebo potom, když to chci dát třeba na standardní Picatinny Rail, tak to můžu vlastně tam dát, ale zase k tomu potřebuju jiný spodek, tak abych to na to mohl nacvaknout. Takže jasně, ta modularita tam je, ale vždycky k tomu musím si dávat pozor, abych měl adekvátní příslušenství tak, aby mi to vždycky sedlo tam, kde mi to sednout má. Přátelé, kdyby vás zaujal tenhle ten kolimátor, pochopitelně je odolný vůči dešti, vůči větru, má IP67 a pochopitelně je tam daná taková baterie, aby ta výdrž tam byla co nejvyšší. Každopádně jmenuje se tedy HS507 Comp, najdete ho u nás na stránkách, nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky odkazy a já už se s vámi pro dnešek loučím. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.